Oni tam vidí ty brouky, nech je takhle, ještě vydrž. Oni je. Si... Neboj. Je, už na mě jednou byla, já to musím svým Vašikovi křít. Ježíš, a nebojíš se jí, doufám. Nebojím, ale Radka se jí bojí. No, Radka, ta má to jinou... No, Radka, ta se, Radka, je ten, že ta se bojí popit. Když na ně skočí, tak se jich bojí. Vždy, kde jsou? Já bych musela nějak zase... Nesmí je na ně sahat, ne. Protože oni pak...